Tak já jsem přišel na jednu hrozně důležitou věc ještě. Jak takhle furt běhám a zjišťuju, že asi nejdůležitější věc na světě hned po běhání je stretching. Já mám takovou Bibli, svoji osobní. Je to jediná kniha vlastně, kterou jsem kdy otevřel a je to asi nejdůležitější kniha ze všech v celém vesmíru. Je to kniha o stretchingu, to je to napsané. Stretching. A jsem ji přečetl už asi 80krát jedním dechem. Je tam úplně všechno. Jo. Já vám to ještě ukážu takhle zpomaleně, jako jste věděli. Tak to fakt nekecám. A mohli z toho něco načerpat taky. Zjistil jsem, že když běháte, tak potom se vám zkracujou šlachy. To jsou takový ty, jo, prostě tady třeba, tato, jo, nevím, jestli to je vidět, ale je tam taková ta provaz, jo, který to drží. Jo, tu nohu, aby se nehejbala všema směrama. Asi, já nevím, se nejsem vševědoucí. No, a jak tu knížku znám vlastně nazpaměť, tak jsem zjistil, že musím dělat pohyby, že jo. Aby se to všechno jako spravilo, selhalo, tak je důležitý, že ho dělat prostě jako protahování. Jo, takhle, jo. Ona je dobrý v tom vydržet, že jo, aspoň já to teď trošku jako přeháním, nemusíte to dělat zase jako takhle poctivě, ale jako dělejte to, že jo. Pak samozřejmě tak to bylo třeba, já nevím, na protažení zadkových svalů, jo. Když běháte, tak vám roste zadek a je potřeba to taky jako protáhnout. Možná je to i na záda, nebo to není důležité. Pak nohy, jo, prostě lejtka, šlachy, jo, musíte jako protáhnout pořádně. Druhou nohu taky, jo. No, ono to jako, jo, není prdel. No, můžete, že jo, i takhle, jako. Slepím. Samozřejmě pak můžete i, že jo, takhle, jakože k sobě, jo. To samý na druhou, já to teď nebudu dělat, protože už jsem to dneska dělal a pak zase, když to přeháníte, tak to není dobrý, jo. Ale jo, důležitá věc, strašně důležitá věc při stretchingu. Já už jsem zahřátej, takže to je v pohodě, ale musíte se zahřát nejdřív. Jo. Když se nezahřejete, tak si můžete hrozně ublížit, jo. Že tu šlachu prostě můžete utrhnout. Jo. Prostě ona se přetrhne jako, já nevím, papír, nebo co se trhá. A na to zahřátí jsou určitý metody, jo, jak se dá zahřát tělo nebo něco, aby to bylo v pořádku. No a já nevím, někdo používá metody, že, jo, že se hejbe, že cvičí, prostě, jo, prostě vezme, že jo, a jde, jo, prostě tak, jo. Jako ono je to fajn, protože zase, no, že posílíte zase nejenom ty nohy, jo, ale
třeba bicepsy, jo. A bicepsy jsou důležitý, hlavně pro chlapy, jo, protože chlap, který nemá biceps, jako by nebyl. No. Takže budu asi muset začít taky něco dělat. Nevadí. Pak ale metoda, která, já nevím, mně přijde taková jako příjemnější, rychlejší celkově, prostě no, to jako zahřeje, že jo, prostě tak. Jo, já už nemusím zvedat čínky, že jo. Sice jako to leze do peněz, protože já dost chlastám, ale je to prostě fajn. Někdo, kdo nechlastá, tak může, že jo, prostě zase použít úplně jako jinou metodu, no. Jo. Stačí, jako nemusíte moc, jo, protože pak zase budete přehrátý a nevím, co by se stalo. To tam píšou, ale to není důležitý. Možná to tam nepíšu, já to nečet. No, ale pak je určitý procento chlapů, bych řekl někde kolem 99, který zahřeje třeba něco takového. Jo, je to fajn. Taky to potkáváte furt, že jo, když běháte, tak vy to znáte, chlapi. No, někdo, kdo to nemá rád ze zadu, ale ze předu, že jo, jak se může kochat zase úplně jako něčím jiným. No, tak. No a ženský jako, se můžou kochat mnou, že jo, to už taky jako není takový problém, no. Nic hezčího jsem nenašel, abych to mohl vytisknout. A to je asi všechno, no, prostě důležitý je nepodcenit to a prostě protahovat, no, protahovat. Stačí jako jenom takhle jako ráno třeba, že vlastně protáhnu. Ale to zase, kdybyste chtěli cvičit ruce, že jo, ty bicepsy, jo, nebo prsa, tak je to dobrý, no, ramena samozřejmě, úplně nejvíc, jako nejlepší. No, ale to nefunguje na nohy, že jo. Na nohy je to, co jsem vám teď tady ukazoval. No. Nic, já teda už nebudu chytračit. Jsem chytrej dost, tak zase byste toho neměli moc najednou, no to pak člověk těžko vstřebá. Tak dobrou noc.